To have fun, burning life is fun. What? Hey, what up guys, welcome back to brand new video on this channel. Vítejte zpět u Resident Evil 7, Biohazard. Tak, jak začínám každý video, děkuji za podporu u minulého videa. Myslím si, že ta podpora by mohla být i ještě trošku větší, tak pojďte 40 likeů plus, let's do it. Na všechny díly 40 likeů bitev, bude to cool. Takže 40 likeů a udělám nějakou bláznivou soutěž, cokoliv prostě, nějaký další sketch, něco cool. Takže asi tak a jdeme na další úkoly, který tady máme. Minule jsme vyřídili Bakerovou, pěkná svinucha. A teďko si uspořádáme něco, nebo ne? Asi máme všechno. Asi jo. Takže jdeme dodělat další úkol. Každopádně sem už nepotřebujeme jít, potřebujeme jít tudy. Protože tam máme ještě... My vlastně máme tu lucernu, kterou jsme čorkli v minulém díle. Byla pěkně vydržená lucerna. No, very nice, my friend. Jo, tady je ta díra, kde nás taky šoupla a taky tam potom spadla svinucha. Je tady něco? Není. Není, ok, never mind. Jo, tady je ten bullshit papír. Jo, tady jsou ty věci, co potřebujeme. A my jsme chtěli si... Le random piano zvuky, ok. Vypadá to na její zápisní. Takže vypadá to, že postupem času se zbláznila z toho random voodoo do, nebo mind. Takže postupem času se z toho zbláznila, potom si myslela, že to jí prostě dalo nějaký dar. Le anti-coin. Gimme. A pojď. Nice. Nice. Nic. Lemíček. OK. Lemíček, dej si chlebíček. My family. Evelyn. To se mi ani zamák nelíbí. So creepy. Fuck you. Nějaká loď. Takový Titanic úplně. Oh, hello. Tak asi neskoříš. Škoda. No, zase Moist Monsters. Asi si připravím bouchačku. Random děcka. Něco je s ní špatně. Nepovídej.
Já k nám blbne světlo. Stay away. What? You what? Stay away? Fuck you. Budu si kam chtít. Radši za sebou zavřem. What is this? Oh. The paper. Že by to byl náčet místnosti. Tamhle je domeček. Asi jo. No, ale tady je to nějaký vyřízlý prapodivně. Ah, noise. Who the fuck are you? Oh, D-Series arm, to potřebujem. Gimme, motherfucker. Nom. I guess this is it. Pretty gross, but cool, mate. Fuck you. Oh. Hello. Ej, pojď sem, hajzle. Spratku, malej. No. Oh shit. The moist monsters. They are back. Ow. Fuck you. Chcípni. No. Blieť. Takže že by na nás poslala hordu moist monster. Oj, bič. No tak pojďte. Čio. Tě zapálím. Schoř, ty svině. Čio. Ty ještě polezeš. Já si to myslel, hajzle. Přebijem. Že by ještě něco? Hello. It's me. Get the fuck out of here. Papari papara pam papari para pam. Ho ho ho, get good my friend. Oh. Hello. Yes. Yeah, I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. Okay. I'll be waiting for you in the trailer. Alright. Alright. Let's go to the trailer. Konečně se s ní potkáme. No. Lezem. Oj, mate. Yo, what the fuck are you? Nigga.
Where are you, bitch? Now, where the hell are you? You know, never mind. We only need the head, and you've got it. This is gonna help me and me, right? Hey, buddy. Oh, I shit. Thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And T-Volt. They're keeping each other company. Just let them both go. What do you need them for? Wait now, for it. That's family business, Ethan. Fuck you, bitch. Concern, understand? Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little activity I put together just for you. What activity? Oh, I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you. Oh, come on now, don't be like that. You want to have fun, don't you? Now, look in the fridge. Nejmenší psychopat z téhle rodiny, ale stejně to totální hajzel. Je to nejmenší psychopat, ale největší hajzel. Nebo možná psychopat je to taky. Ty jsi čurá. Okej. Čekej, není to jeden z těch molded? Asi jo. The pig is waiting for you in the dissection room. Bitch. Ty jsi bitch. Budeš moje bitch. Potřebujeme ještě 6 coinů. Podíváme se, jestli tady nic, co není. Asi ne. Každopádně vezmu asi sebou The Scorpion Key, gimme. A krenku už asi nebudem potřebovat. Asi nevím. Necháme si to když tak teďko s sebou a uvidíme. Takže dissection room, což je zpátky do našeho slavného bytu, kde jsme naše dobrodružství začali. Nebo respektive tu druhou část. A pokud si vzpomínám dobře, tak jeden musíme... Vybavneš? Asi ne. Jeden z těch klíčů je na sobě v ránu. Yes! Ah. Fucking bitch. A tady máme svůj sladkou odměnu. Fucking grenade launcher. Shotgun shells. Nice. Flame rounds. Nice. Ještě něco? Gunpowder. Máme místo. Fuck. Solid fuel. Fuck. Potřebujem chemical fluid. Fuck. Každopádně to asi tady... Tak jo, uděláme to takhle. Rychle prostě transformation. No. Tak vrátili jsme se pro pár věcí. Udělali jsme trošku změnu v inventáři. Takže teďko už bychom měli být good to go. Jo, vlastně my to můžeme projít tudy. Myslím. Takže jdeme do dissection roomu. Wrong one. Fuck. To vlastně musíme projít přes ty potvory. Přes ty svinuchy. Pokud tady nějaký budou. Doufám, že ne.
Hey, bitch. Hey, bitch. Fuck you. Nemám tě rád. Jasně, dissection room. Zde. Fuck you. Tvoj. Prove you're not mean, real man, stick your hand down the pig's throat. Oh, I get it. Dobrý, good, close. Okay. A pojď. No big deal. It's okay. Sorry, buddy. Máme kluč. Nice. Oh shit. Daj bitch. Tu až těla zaš. Nemni. No. Takhle. Umři. Los? Nice. No, každopádně máme kluč, který potřebujem. Fuck you. Blin. Nenávidím. Fuck you, motherfucker. I hate you so much. Why don't you go fuck yourself up? I wanna get just a fluff, bitch. Čekaj, tady jsme byli. Oh shit. No. Nemohu. Nechte mě bejt. Blbečci. No, odemíkej. Zavři. Zavři! Zavři ty dveře! Idiote. Oj. Oj, fuck you, grandma. Gimme můj stup. You. Thanks for the lockpick anyway, bitch. Ale herb nemáme. Who is this? Jack joins the Marines, to ještě předtím, když byl normální. Nice. Ah, shotgun shells, ty potřebujem. Gimme, motherfucker. The same time as all other clocks. OK, je tam něco? Není ještě. OK. Potřebuju chemical fluid. To mi nepomáhá. Chemical fluid byte? Ne? Ale no tak. Trože foto.
Jo, to je ten... To je právě to, co už máme, a počkat. To je ono s tou hlavou, ale my nemáme hlavu. Discard that shit. Ne. Yes. Fuck you. Stejně tě nepotřebujem. Takže stejný čas jako ostatní hodiny, říkáš, jo? Ah, backpack. Nice. Tak pozbíráme ty herbs. Herpidipidip. Když už jsme tady. Ah! Shotgun chalas. Found it. Oj, buj. Takže... Čas je tady klíčový. A kolik máme hodin? To už to nevím. Za necelých 8 minut 3. Very nice, my friend. Pizzo, 1, 2, 3. Ačkej, nebylo to moc? Nebylo. Fok, to budu muset sladit, to mi neříkej. To po mně nechtěj. O, tady ještě Snake. Zajímavé. Ah, shotgun shots. Very nice, my friend. The fuck? Úplně random baseball pálka. Honorable mention. Takže není to úplně tak, až takový vypatanec. Handgun ammo. Nice. Gimme, gimme. Přebijem. Takže takový pitomec to až tak není, ale chová se tak nehorázně. Fucking míč. Nechci. Le fucking switch. Le herb. It's broken. Fuch, jo, já už jsem si chtěl zahrát. Ještě něco? Něco? Supplements. My best ten efekt. Užijeme něco. Máme další piklok. Nice. We need to touch it. Let's get up. Happy birthday. OK. Takže to si potom přehrajem. Happy birthday, motherfucker. Oh, I see you, bitch. Musím vejsnout emo. Tak se jdu z té druhé pivpavky. Jenom na chvíli. Bam. I když ono je to jedno, protože stejně tady mám to. Jsem neměl přibíjet sem vůl. To je X. It's just this. So it can be used as a weapon. No shit. Model shotgun. Od kolika má zítra? Od... Normálně od 8. No. Strong chemical fluid. Fuck.
nemám s čím to zkombinovat. Ale moc věcí, fuck. Každopádně, co je tady, asi se to nedozvíme. Tady už nic každopádně není, takže asi vyřešíme le puzzle. No, as a puzzle. Le first key card, ok. Ale my nemáme to místo, to je nejvíc prdeli. Musím něco. Takže asi No, tak ani jste to nepoznali a hned jsme zpátky. Takže máme svůj první keycard. Takže to můžeme dát asi tam, kde ten keycard původně jako má být. Takže the first keycard solved as a boys. A teďko ještě, kde je ten druhý keycard? Každopádně já jsem tady viděl lockpick, nebo respektive to už je z předešlých dílů. Tak tady máme shotgun shells, nice. Ty se hodí. Takže up. Barumš. Wow, shit. Tip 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 tip. Já vidím, když mi takhle staví monstra do cesty. To je super, teď se spavnují po celém baráku. To jsem si vždycky přál. Yes. First keycard, suplementy. Gimme, gimme, motherfucker. A koukneme se na tu tejpu, co jsme tam viděli. Takže zavřem, safe as fuck. Šup. Asi si uděláme ještě lékárničku. A vezmeme si to. Ne, jsem to přejel. Le happy birthday. Yes. Takže přihrám si šťastné narozeniny. Tuž jdeme na to. Yay, happy birthday. Jasně, že můžou slu... Oh, shit. Počkejte, to je Clancy. Oh, shit. Oh, that's nice. A stejně si zasrnej psychopat. Mate. Uch, jú, nemáme nic. Ah, candle. No, to není creepy as fuck. Vůbec. Fucking toilet. Balloons. Ej. What is this? Ah, cake. Happy fucking birthday, got a light. Yeah, fucking head. I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death. I know. It's a temp title. Take a candle, light it, and put it on the cake. And remember to smile. This party is for you. Fuck you.
Chtěl jsem říct to samý, ale Clancy mě předběhnul. Tyrone Carrot, nepovídej Clancy. What is this? Můžem zapnout tohle? Oh, že by? Nice. We got a light, baby. Nice. Oh shit. Fucking balloons. Okay, enough fucking around. Oh, what is this? The balloon. Vypadá to, že se může nafouknout. Uninflated rubber balloon. Nemáme heslo. Ej, máme navíc balonku venku. To mi zasne vždycky, to je blbý. Hello. Asi nemám nic takovýho. What is this? Můžem spáchnout hajzel. Oh, co to bylo? Clancy, ty prasáku. Dirty teleskop. To vidíme toho teda. Balon. Pizzo. Pojď. Tak nic. Ne. Kendlu už jsme zkoušeli, co ten balon. Oh, to nevypadá dobře. It's a trap. Oh. What the fuck? OK, takže máme krásné pero. Oj, bitch. Nemůže to pořádně držet. Fuch, jú. Kvůli tomu už mám díru v břiše. Tak si to užij. Oh, what is this? Endinky. Nice. Můžem to nějak zacpat? Tak prý asi ne. Nevadí. Každopádně, máme dirty teleskop. Že by? Oh shit. Nice. Nějak le dancer, le pták, le dítě. Nebylo tam něco takovýho. I don't know, yeah. Nebo to je oběšenec, asi oběšenec. Le pták a dítě. Oh. The fuck is this? Straw doll. To nevím, čemu nám teda bude straw doll, ale fajn. Každopádně. Aha, wiring key možná. Nemůžeš psát? That doesn't fit. Well, no shit. Co je to tady s tím? Asi nic.
Co vlastně nám teďko schází? Potřebem... Doll is hard to touch. Spálíme tě. Dummy finger. OK. Každopádně ještě zapálíme svíčku. Because why the fuck not? On mu chybí prst. Aha. Pizzo. Nice, nice. Pojď, dám ti pero. Zatočíme a ty mi napíšeš to heslo, OK? A žádný podrazy. Oh. Shit. No. Loser. Ty ajzle. To si vypiješ. Space check your arm. Loser. You what? Ajzle jeden. Balóny. Pic. Pizzo. Takže bychom měli heslo. Parchant jeden, no to si vypiješ, až se odsaď dostanu. Vyřešen každý tvůj podělaný puzzle a tohle si vypiješ. Nice. OK, takže jsme podle něho loser. Fajn. Wolf handle. Nevím, co s ním budu dělat. Ale se nám to pomůže. Myslím, že máme všechno. Thanks a lot, asshole. Oh, tady se to rozteklo celkem solidně. No, nevadí. Ne. Takže bychom zastavili přívod vody? Vypadá to tak. No, už se ani nepodívá na tu ruku, jak tam má napsaný loser, nevadí. Tak pojď. Ale ne. Tato logika nedává smysl. Ty svíčky byly v prdeli a najednou jsou rozsvícený. To se mi nelíbí. Ale OK. Happy fucking birthday. Tady máš svůj zasraný light. Ej. No. To je parchant. No, že to není. Ej. To je fun, burning life is fun. What? Počkej, ale ty jsme mluvili, ne? Asi ne. Fuck that shit. Jo. To je ale zmrt. Happy birthday. Jak to, že přežila ta kamera, to nedává smysl. Ale OK. Nebudu tak jakoby řešit logiku téhle hry. Je to Resident Evil after all. Never mind. Nevadí. Tak, už. No. OK, takže víme, že zemřel krásnou, bolestivou, pěkně přehnanou smrtí. Což není nice, ani náhodou. Asi nic. Já to přebyl, já jsem takový debil. Každopádně to savenem. Create a serum. Savenem to. Jak dlouho jsme daleko. Asi bych to tady zapíchnul, každopádně jsme našli jednu kartu, ještě nám zbývá jedna, kterou ještě dohledám. Splnili jsme nějaký ty menší úkoly, prostě prohledali jsme ještě jakoby ty sídla a tak. No, takže já se tady
Takže každopádně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát komentář 40 lajků. 40 lajků. Nezapomeňte dát odběr, pokud ještě nejste odběratelem. A nebo napište komentář, to už nechám na vás. Každopádně se zatím mějte a čau.